Takže já jsem si opravil pár vrátek na králíkárně. Tu je jedna, dva. Ono to bylo takhle po kupě. A já jsem si řekl, že to bylo lepší takhle. Tu je ovrtlík hřebíku, dvakrát, takhle. A takhle se to otevírá. Trochu to vrže. No takže mám takhle jednu, druhu. Tahle si se nejde víc otevřít, ale to nevadí. Takže takhle mám jednu. To bylo za jeden den. Co jsem vyměnil? Tento a tento. Ten a ten. Už jsem vyměnil ten a ten. Ty dva. Jo. Takže já jsem je vyměnil, a protože to bylo úplně vyhryzané, jsem dal takhle šrubek. Protože vždycky, jak to je, tak takhle se to zachytne. Takhle. Takže já jsem si to tak udělal. No. Takže tu mám dva kotce. No. Potom tu, tyhle jsou dobré. Potom vám jednom tak ukážu rychle. Takže tam vzadu jsou malý králíčci. Tam. A takový hezci dva. Co je škrabe ven, no. Takže tak, takže tu mi dneska musím dát cenu. Takže tu mám takhle hezké už. Potom. Ještě jsem dneska jsem měnil ještě tuty. No, to se tež takhle úplně hezky. Akorát to tu trochu dře dole. Nevadí. Tak, tu jsem měnil tuhle. Jak to je tež dobré. Tu jsem dal desky. Protože tu jsem dal desky, jelikož jak jsem desky zavřel, tak tu byla taková mezera velká. Tak to je taková teď mezera, no. Mám tež obrtlík, takhle tam je trochu taková mezera, nejde to vidět, ale jo, mám mezera. No. Takže tu je mezera, potom tu je dobré, ještě budu opravovat tuhle, to asi zítra, takže tuhle. A i tuhle. Protože tuto je mimo, tak já tohle dám pletivo mezi ty dřeva, jak to je tu. Takže ještě musím upravit dvě. A potom už dáštu jenom takové detaily. No už je stará ta králíkárna. Nějak to jsou díry od potkanu, tak ty musím spravit. No takže to nebude na dlouho. Takže to tak opravím. Tam je třeba díra vzadu. Tam, já to zkusím přiblížit. Tam je díra vzadu. No. Tam chodili po tkaní. No, takže takhle mám teď králíkárnu opravenou zatím. Tu je bordel. No, takže tak. To jde tyjo aj poznat, která je spravená, který ne. Ten je opravený, ten je opravený, ten je opravený. No, tento je tak trochu od toho, protože já jsem to hodil do ohně, ať mi to dřevo ohří. Tak to je teď takové divné. No. Ne, dobré. Tuhle tež asi, ale až ti malí trochu povyrostou. Ale ona se fajně o ně stará. No. Takže tak. Jsem chtěl ukázat, že jenom jsem spravil něco aspoň na králíkárně. To bude potom nová, to bude další video, tam bude stát. Takže. Tam bude stát, přibliž jo. Tam bude stát, jak jsou vedle toho. Tam bude stát, tam. No tak tam to bude stát, dvě nějaké skřínky a v té budou králíci. No. Takže jsem spravil. No, takže proto jinak musím ještě spravit potom ty desky vevnitř. A tu je úplně díra. Když se kouknem, tak otevřu. Tak tam je úplně díra, tu je díra, to je všechno od těch potkanů, no. Tu je sice díra, ale to vůbec nevadí. Jsem to udělal, protože když jim třeba vyklizím, hážu, tak to vždycky tak, no. Takže pro tohle video to bude všechno. Dejte like a odběr se zvonečkem, ať mám 100 odběratelů, no. A čau!